jeviště. Kde je to jeviště? Být či nebýt? Bych potřeboval jeviště, chtěl to bez toho. Být! No to nedá bez jeviště. Být či nebýt? No, tak vás u nás vítám. Kde jemu může být, či nebýt? Tady přece někde musí být jeviště. Tady přece někde musí být jeviště. Potřebuji nutné jeviště. No to mě posel. A takhle to začíná. Přeci musí být nemožný. Dobrý den. Volám se Juraj Augustin a jsem umeleckým šéfom brněnského divadla Buran Teatr. Jsme nezávislá scéna s profesionálními hercami. Existujeme 13 rokov a na repertoáru máme 16 inscenácií. Hostuje u nás malé divadlo Kyogénu, Tell or Show či Komediomat. Organizujeme workshopy, semináre a všetko podobné. Všetky naše aktivity sa odohrávajú tu, v tomto krásnom funkcionalistickom priestore. A urobíme maximum preto, aby sme potenciál toho priestoru využili naplno. A preto sa chystáme v září na krásnu veľkú rekonštrukciu. Postavíme nový bar, z baru sa stane kaviareň, postavíme javisko, prerobíme podlahu, vyriešime akustiku a máme pripravený celý nový dizajn. Vytvoríme to sami, svojpomocne, ale jediné, s čím potrebujeme trochu pomôcť, sú peniaze na materiál. A preto budeme radi za akúkoľvek pomoc, korunu, kačku, ktorú nám môžete dať. Budeme sa na vás tešiť v novom. Díky moc, vaši Buráni. Jeviště?